No jo. Dobrý, ty vole. Jde na to? Tady pak je koho? Nevidím do koho, ty vole. Tak. Můžeme jedeme nebo nemůžeme? Aha. Jeden po středu? A i ty rychlejí trošku asi. Tak jo. Tohle to je dobrý, dobrý. No počkej, doprava. Doprava? Doprava. Aha. Problémy? Jasně jo. Dobrý, my se budeme tady, jo? Se je rozhodně pomalu, já jsem se říkal, že jste tu? Aha, byl kapce.